Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce z intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a zabýváme se teď množným číslem, plurálem. V posledních mnoha videích jsem vám ukazovala, jaké jsou koncovky mužského rodu životného. Jak jsem slíbila v předcházejícím videu, budeme se teď koncentrovat na adjektiva, to znamená přídavná jména. A já jsem se rozhodla, že nebude špatné udělat takový přehled pro všechny rody a napsat vám koncovky v jednotném čísle i v množném čísle. Takže jednotné číslo cizím slovem singular a množné číslo je cizím slovem plurál. Vždycky tady je kdo co, to znamená nominativ, a koho co, to znamená akuzativ. Zájmena cizím slovem pronomina a přídavná jména, jak jsem řekla, jsou adjektiva. Tak začnu akuzativem singuláru, to znamená koho co vidím. Teď nás zajímají především zájmena a adjektiva. Mám tady vždycky ukazovací zájmeno, to je ten, ta nebo to. A potom tady mám příklad adjektiva, které má na konci y a nebo e, to je takzvané tvrdé adjektivum. Dobrý, dobrá, dobré. Pro mužský rod životný a neživotný je dobrý. A pro femininum, to znamená maskulina animáta, maskulina inanimáta, pro ženský rod neboli femininum je forma dobrá, dlouhé a na konci, a pro střední rod neboli neutrum je na konci e, dlouhé e, dobré. Ale potom ještě existují adjektiva, která v základní formě, ve slovníku, když je najdete, mají na konci měkké i, ne y, ale to druhé i s čárkou. A v takovém případě je v nominativu jednotného čísla, no taky množného čísla, i pro všechny rody. Takže obvykle se české děti učí slova mladý místo slova dobrý a jarní místo slova lepší, ale myslím, že slova dobrý a lepší jsou praktičtější a frekventovanější. Tak pojďme na to. Takže to je ten dobrý nebo ještě lepší muž. A koho co hledám? Hledám toho dobrého anebo lepšího. No a substantivum mě teď moc nezajímá, ale samozřejmě vám ho sem přidám. Muže. To znamená, že tady máme koncovky oho, ého, ího. Když vezmeme mužský rod neživotný, bude to jiné. Takže to je ten dobrý nebo lepší dům a já chci koupit ten dobrý nebo lepší dům. To znamená, maskulinum inanimátum nemá oproti nominativu žádnou změnu. Zůstane tam e, y a měkké i. U ženského rodu, tady podtrhnu ty koncovky, u středního taky,
Tak u ženského rodu bude nějaká změna, takže to je ta dobrá nebo lepší žena a já bych chtěla poznat tu dobrou anebo tu lepší ženu. Takže A se změnilo na krátké U, ta tu, dobrá dlouhé A se změnilo na OU, dobrou, a I zůstalo stejné. Jak to bude u středního rodu? U středního rodu taky není žádná změna, stejně jako u maskulina inanimata, u mužského neživotného. Takže to je to dobré auto, nebo to je to lepší auto a já chci koupit to dobré nebo to lepší auto. Tak slovo auto také zůstalo stejné. No, jestli jste tohle znali, tak to je prima primissima. A teď se podíváme na množné číslo. Zase nejdřív budu říkat nominativ, kdo to je, a potom akuzativ. Takže to jsou, jo, takže tady jsme mohli říct, to je ten dobrý lepší muž, tady to jsou ti dobří nebo ti lepší muži. Takže v mužském rodě životném u maskulin animat je ti ve spisovné češtině, dobří, tam je dlouhé měkké i a kvůli tomu měkkému i se muselo v tomto případě změnit ř, stejně jako jsme to měli u substantiv, jako jeden doktor, dva doktoři. Udělala jsem o tom video, jestli jste ho neviděli, tak dám odkaz do karty. A slovo lepší se nezměnilo. Teď se podíváme na mužský rod neživotný, maskulina inanimata. Takže to jsou ty dobré, nebo to jsou ty lepší domy. Vidíme, že koncovka je jiná než u životného rodu. Je tady Y, E s čárkou a lepší se nezměnilo. Co ženský rod? Ženský rod je v podstatě stejný jako mužský neživotný. Takže to jsou ty dobré, nebo to jsou ty lepší ženy. A nakonec střední rod. Tady je to trochu odlišné ve spisovné češtině, v hovorové češtině ne tolik. Jednotné číslo, to je to dobré, lepší auto a množné číslo, to jsou ta dobrá nebo lepší auta. Takže neutra jsou trošku odlišná, jiná. Tak ta dobrá, ale lepší nám zase zůstalo stejné. No a nakonec akuzativ plurálu, čtvrtý pád množného čísla. Tak například vidíš ty
dobré, nebo vidíš ty lepší muže? Můžete vidět, že teď máme stejné koncovky, jako je u mužského rodu neživotného v nominativu, ale taky v akuzativu, protože stejně jako u singuláru i u plurálu je nominativ a akuzativ stejný. Takže ty dobré, lepší domy. Tak tady udělám, že to je stejné. A tady to taky bude stejné. Tak a vlastně i tady je to stejné. Takže u ženského rodu znáš ty dobré nebo ty lepší ženy? A jak už vidíte, střední rod stejný. Ne jako ženský rod, ale jako nominativ, takže chtěla bych koupit ta 2 dobrá nebo lepší auta. Tak doufám, že je pro vás tohle užitečné. Proč jsem to udělala? Protože když teď budeme spolu studovat mužský rod životný, maskulina animata, nominativ, i když vám vždycky řeknu taky akuzativ, protože tam je rozdíl, tak se mi stalo, že studenti potom tyhle změny, které jsou jenom tady, začínají aplikovat i v jiných případech, i v jiných rodech. A to není správně. Takže to, co bude v následujících videích, se týká jenom maskulin animát. Víte tedy, na co se můžete těšit. Budou to adjektiva a mužský rod životný. Jinak tohle stačí, tento přehled. Jestli se vám video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a můžete mě taky podpořit tím, že se stanete mými patrony přes PayPal a budete mi každý měsíc posílat nějakou finanční částku. Odkaz najdete například tady na kartě u videa. Budu vám za to moc vděčná. Přeju vám krásný den a nashledanou příště.